V našich srdcích klid můžeš mít. Vážně přísahám. Vše, co jsem si přál, ať lásku tvou posílám dál. David Dale, mimochodem 19. října, Davida Dale ve vysílání dvojky při udělování šarmantní osobnost roku také uslyšíte, protože také přijede. Teď bude zpívat ten, který hold už přijet nemůže, ale myslím, že by mezi nominovanými určitě také byl. No, přijet nemůže, ale my na dvojce si ho rádi hrajeme pořád. Petr Novák. Srdcovky od dvojky.